Poměrně často přichází do mé ordinace klienti, kteří trpí poruchou v oblasti mezilidských vztahů způsobenou poruchou komunikace. Věty jako můj muž vůbec neví, co mu povídám, moje manželka mě nechápe, moje děti si se mnou nerozumí, v práci si nemám s kým co říct, jsou na denním pořádku. Často mám sám na jazyku otázku, zda ti, se kterými si nerozumí, umí česky, ale neptám se, protože dobře vím, jak to moji klienti myslí. Za celé ty roky, co se svým klientům věnuji, rozděluji je zhruba do dvou kategorií. Do první kategorie řadím ty, kteří se nepoučili ze starozákonního příběhu o stavbě babylonské věže. A ve svém politickém, uměleckém, společenském nebo podnikatelském životě se už dostali tak vysoko, že s těmi nahoře sobě rovnými si nerozumí a dohadují se s nimi prostřednictvím médií anebo advokátních kanceláří. Říkám jim Babyloňané. Daleko více je těch, kteří patří do druhé kategorie, a to jsou lidé, kteří se zase nepoučili z novozákonního příběhu o zlém pokušiteli, který jim stále něco našeptává a oni věří jeho hlasu o tom, že všechno mohou, všechno se smí, nic není tabu, všechno je dovoleno, za nic se nemusí stydět. Těmto lidem říkám obelhaní. Pro obě kategorie mám v ordinaci kromě základních psychologických rad a pouček také dvě rekvizity. Pro mé Babyloňany mám fotografii doktora Zamenhofa. Tento polský lékař sestavil mezinárodní jazyk Esperanto. Dokázal spojit logiku s jednoduchostí. A právě tyto dva atributy mým Babyloňanům v jejich komunikaci velice často chybí. Pro druhou skupinu, pro ty obelhané, mám tyhle ty zvláštní hodiny. Visí u mě v ordinaci a kdo se na ně podívá, málo kdo jim rozumí, protože je u nich všechno naopak. Šestka nahoře, dvanáctka dole. A když se podíváme, tak jsou i čísla psaná naopak. A všechny tři ručičky se točí proti směru hodinových ručiček. A k tomu ještě ta velká ukazuje hodiny a ta malá minuty. Tyhle hodiny mají všechno, co mají mít. Zdroj energie, ručičky, ciferník, čísla. Ale všechno je u nich úplně naopak. A pokud klienti z obou skupin dobře pochopí, dojde těm prvním, že i oni by si měli ve své praxi, ve svém životě, ve svých rodinách a manželství vytvořit své vlastní Esperanto. Ono v něm totiž vůbec nejde o ten jazyk, ale o tu ideu Esperanta, o myšlenku, o hledání toho druhého, o zbratření, o to, abychom poznali a pochopili mentalitu těch druhých. A ti, kteří pochopí smysl těchto hodin, pochopí také, že se jim velice silně podobají. Mají všechno, co mají mít, ale v hodnotách, v životě i ve vztazích u nich je všechno naopak. Pokud nezmění své hodnoty, nebudou jim rozumět ani ti doma, ani ti u sousedů.